Takže nazdárek moji melónkové jahodiáci, ako první se podíváme na tenhle ten spor o autobaterii. Jak asi nejspíše mnozí z vás víte, tak naše Adela dostala nedávno do svého automobilu novou autobaterii, která údajně stála nějaké 2000 korun a tahle ta baterie tedy byla údajně jako dárek. Ale víš co, Vanes, já to tady klidně můžu zveřejnit bez jména. Já mám ty důkazy, kde ona řekla, že za to nic nechce. Já ty důkazy mám. A jako pro mě policie fakt nebude řešit jako nějaký 2000 nebo kolik. Ahojky Áďo, jak se máš? Jsi v pořádku? Ano, jsem v pořádku, jenom jsem začala brát takové léky na uklidnění, které mě stály 400, tak se cítím taková jakože vyklidněná a taková jakože plačtivá, ale jdu si zapnout za chvilku stream a hned jak vydělám na tu baterku, tak vám ji zaplatím do toho auta. Takže dámy a pánové, Adelka normálně zapla stream a šla žebrat nějaké dárečky, aby si vydělala na autobaterii. Áďo, prosím tě, s tou baterkou si nedělej starosti, až budeš mít, tak budeš mít. Hlavní je, aby si byla v pořádku ty, napiš mi číslo účtu a já vám aspoň za tu baterku zaplatím, až dorazíme domů, napíšu ano, už jsme doma Adelko, pošlu ti na TikTok Pavla TikTok a domluvte se spolu, tu baterku platil a scháněl on. Tak se s ním domluv, jakou částku za tu baterku a dej mi někoho z vás číslo účtu a já vám to zaplatím. Taky jsem vás ráda viděla, jste strašně fajn, musíte mi dát kontakt, kde si můžu koupit to světlo do auta, to růžově bylo super. Jen mu dej když tak sledování na TikTok, on ti napíše. Takže moji citronkové limeťáci, možná jsem trošku natvrdlej strážce internetu, ale z tohohle mi opravdu nepřijde, že to, co tvrdila naše Adela, je pravda, jak říkala, že tady údajně tuhle tu baterku dostala jako dárek a nikdo za ní nic nechtěl, jakože z téhle konverzace jasně vidíme, že opravdu jí chtěli zaplatit, ale Adelka to pochopila, že nic platit nebude, že nic platit nemusí, že to byl dárek, Adelko, ne, z téhleté konverzace opravdu vyplývá, že se o žádnej dárek nejednalo. Jak asi víte, moji melónkové, tak dneska naše Áďa byla v Praze ve suprovém kosmetickém salonu od její kamarádky Vanesky, jdeme se společně podívat na to, co jí vytvořili za novej účesos. Takže OK, vidíme tady Áďu, která nám suprově zamávala, tady vidíme nějaké různé odstíny oranžové barvičky. Takže těžko říct, jaký si odstín naše Áďa zvolila, každopádně vidíme tady nějaké suprové umytí, no Adelko, to je ale kočanda, to je celebritovský účesos. Napište mi do komentářů, moji melonkové citronkové, jak hodnotíte její novej účes od jedničky do desítky. Adelko, já tě vůbec nepoznávám, úplná celebrita. Vždycky mě totálně rozsekává, jak nějaká holka, nějaká slečna, nějaká žena napíše Pepínovi do komentáře a Adelka je z toho hnedka celá vytočená, že někdo balí Pepína. Toto je moc hezky napsaný Pepín, nějaké romantické smajlíky a Aďa hnedka se ozvala, že ano, to je. A ta slečna na to odpověděla, já to píšu ale Pepínovi, ne tobě, Adelka hnedka naspátek, ale on je můj, jen abys věděla. Takže dámy a pánové, Adelka si hnedka brání svého manažera a k žádné holce ženě ho nepustí. Myslete si o mě co chcete, ale já se změnila a kdo mi nevěří, tak to je jeho problém. Každopádně moji limeťáci, protože Shopaholic Adel dneska nic nevysílala, nic nového nevydávala, protože jak říkám, byla na ten novej účes u kamarádky Vanessy v Praze v jejím salonu. Jdeme se společně podívat na to, jak to tenkrát dopadlo s Honzíkem a takhle podle mě to dopadne hodně obdobně i s panem Pepínem manažerem. Máme se dobře, můžeš. Shopaholic Adel, úplná spisovatelka, ta na té klávesnici píše dokonce rychleji než já. Zdravím z Manchesteru, tak to my zdravíme do Manchesteru. Přesně tak. Co je Áďo? Co pak je Áďo? Co pak se přihodilo? Nebreč, Áďo, nebreč. Je, to zase hysterát. Podepsal ti. Jo, jako Áďo, mám je zase protivnej. Cože, Adelko, že by Honzík byl na tebe protivnej, na tebe, na tak supravou holku, na tak supravou přítelkyni, to se mi nezdá. Haručko, děkuju za srdce z prstu. Dobře, zdravím z Egypta. Fakt jo, tak to zdravíme do Egypta. Vánoční stavru, protože... Rikoušek už se chudá kroutí, potřebuje se vyčůrat. Dobrý komentář. Prostý. Ale...
ta anténa na jí palici. Ano, dámy a pánové, Adela tady má superovou anténku. Aďo, nebreč. Děkuji za růži. Tamara, prejdeš si teď jen pohádat. Zdravím z Liberce, taky zdravím do Liberce. Jinak kde vůbec skončil tenhle ten Láďa? Napište mi do komentáře, co se děje s Láďou, jestli ještě vysílá, streamuje. Strašně dlouho jsem ho neviděl, ani jsem o něm vůbec neslyšel. Já tě zdravím, ahoj, čau, jak se máš a díky moc za motýly. Prakticky Láďa je dneska něco jako Péťa, že jo? Ona dneska streamuje pořád s Péťou na okýnku, dříve to byl non-stop Láďa, ale potom se nějak pohádali, že jo, byly nějaké hroty, brikle mezi nima a potom tady nevím, jestli Láďa ještě pokračoval v nějaké tvorbě na sociálních sítích, vůbec nevím. Napište mi do komentáře, jestli je Láďa na TikToku ještě aktivní. Díky, Tamaro. Tu klávesnici rozbíjí, jak do toho mlátí. Adela prostě taká, bo to úplně sází, ty vole, chudá klávesnice od MacBooku. Adelo, musíš jemně, hezky, pomalu, víš co, to je počítač, to není na stavbě nějaká práce. Dobře, tak to je fajn. Co jsi dneska dělala? Neudělal. Ona pořád nebyla ven ze psem, dámy a pánové, tohle se nikdy nezmění, jak aktuálně, tak i v minulosti. Adela nikdy toho vrykouška pořádně nechodila venčit, jakože nikdy. Mi se vždycky líbí, jak ta Adela se soustředí, to poznáte tak, že Adelka hnedka vyplazuje jazyk. Jak Adela má vypláznutý jazyk, tak to znamená, že je soustředěná na 200%. 50 tisíc lajků, díky lidi. Děkuju. Čaj s medem a citronem. Hele, piju čaj. Hele, ale jinak já chápu, jako, že ten med by pomohl, ale já ho nemůžu úplně. Nikola, děkuju moc. Hele, mám tu tyčinku, nosní tyčinku. Ale ani ne, jenom mám trošku jako rýmu, no, nevím, co mi je. A přijde mi, že mám trošku jiný hlas. Zdravím z Plzně, zdravíme do Plzně. Všichni čekáme na to, co ta Adela zase udělá. Ahoj. Už je trošku začíná nabíhat žíla na čele, vypadá to, že Adelka za chvilku totálně vybouchne steky. Co to bylo? To je hováno, ta Adela. Ale já nemám alergii. Já i trošku pokašlávám, já jako se... Jsi chytl baco u týnej. No, přesně, za to. Za TikTok. To je ale spisovatelka. Děkuji za první dárek, růžičky dvě, děkuji. Ona by normálně mohla napsat nějakou knihu třeba. Ale to nevím, Pepo. Ta píše tak rychle, že to ani já nestíhám. Hlavě, taky za růži. Dobrý. Ti proč jsi napsal a ty psal jinak. A, už říká něco? Nepsal vůbec. Ty nasral to, že vůbec napsal a ty holce. Jaký holce? Janě z Příbramy. Já typu, neznám, nevím. No buď rád, je taky pěkná potvora. Aha. Jana z Příbramy? Co je? Jak to bude říká? Co je? Jak? Jako když jdeš na festiáku, ještě do vyvoněný. Jo, no. Co dělá ta Adela? To je to, přímo, to je to taky. To ono to vypadá jak tampon, viď? Trošku, no. Jing.
Počkej, ale ty, já ho mám takhle jako nahoře kulatý, víš. To vypadá jak tampon, víš. Jo, takhle. Aha, počkej, já... Prostě Adela za každou cenu vždycky chytne stejnou nemoc, jako má ten člověk, se kterým streamuje, víš co? Když prostě on si potřebuje čichat, tak Adela taky. Když tenkrát streamoval s takovým tím člověkem, co potřeboval Ventolin, tak Adelka co? Hnedka si řekla taky, že má prostě astma a taky potřebuje Ventolin. Jakože Adela vždycky chytne stejnou nemoc, stejný zdravotní problém, jako má někdo, s kým vysílá na okýnku. To je zvláštní, ne? Napište do komentáře. No, tohle to je čistý obal. Martinko, děkuji za růže. No, to bylo... Je to od Hele. Je to od Hele. Schválně napište do komentáře, kde skončilo tohleto čichátko a hlavně proč už ho Adela neužívá. Napište mi do komentáře, proč tenkrát ho musela užívat a dneska už nemusí. Mě celkem zajímalo. Hap. A ještě něco. Nikolko, děkuju. Hepči. Hepči. Hepčik. Hepči. Jo, tak. Hepčik. Nikolko, děkuju za tolik. A zdraví. To je ale spisovatelka, já vám říkám, že by normálně mohla napsat nějakou svoji knihu, nějakou autobiografii. Za sdílení 182 lidí to sdílelo. Díky za lajky. Akorát by asi potřebovala opravit nějaké gramatické chyby, že jo, protože Adela... Jako to, tu, ta tyčinka nosní, nebo jak to funguje. Jo, jestli to funguje, sorry. Hele, funguje to, jako spray je lepší, to je jasný, ale... Tohle to taky není špatný. No to jsem to vzala úplně náhodou, když jsme oba dva byli zdraví. Jo. To je prostě mě. Jo. Pomáhá to jako... Uvolňuje to, no. Počkej, Adela měla rýmu? Co mi nezdá? Co dělá ta Adela? Co dělá? Proč to dává do huby? Adelo, tady nejsi v dobříši, aby si strkala nějaké věci do pusy za peníze. Je to štípe. Jsi zdala moc. Martinko, děkuju moc za milou tě. Díky. Paráda. Bože, můj, na to fakt nemám nervy. Růž, děkuju za růži. Martinko, díky za květa. Ty mu voláš. No, co chceš? Já budu myslel dobře. Dobrý myslel dobře, ale tak budeš volat jako psát Amirovi a Janě? Tak aby se věděl, co úplně moc říkal, ne, když je to Krista. Dobrý, tak se bav s Amirem, že takový tak. No, dobrý, tak to za všechno, ty vole. A pište mi schválně do komentářů, moji limeťáci, za jak dlouho se tímhletím stylem bude bavit s panem Pepínem. Já tomu dávám maximálně čtvrt roku a Adelka se bude k němu chovat stejně, jako se chovala ke Kuláskovi, k Frigamerovi a k dalším minulým partnerům. Jakože opravdu, za chvíli uvidíte Shopaholic Adel, jak ji všichni dobře známe. Už moc dobře, jaký Amiria, že nic se stáhne, pane bože. Mě opravdu zajímá, jestli rychleji pan Pepino obere o prachy, anebo jestli rychleji ho Adela odpudí a vyžene ho od sebe svým chováním. Opravdu mě zajímá, jak tohoto dopadne, jestli nechá Pepino Adelu, anebo jestli nechá Adela Pepína. Fakt mě to zajímá. Tady, že mám ještě zaplý, tak co je jako... To neřešme na streamu. Jestli chceš, Aďo, tak to můžem vypnout. Co si vypnout? Říkám, že se to zase asi každý dělá reakci, jakou chce, už jsou ty lidi u zadku, fakt. Fakt, Adelko, mám svolení od tebe, abych dělal jakoukoliv reakci chci? No to je od tebe hodně milé, děkuju. Ano, budu si dělat takové reakce, jaké se mi zlíbí. Na mě řešit nic jiného než mě pořád. Ano, Adelko, jenom tebe. Nebejt mě, ty vedi, bych já skončila v sociálních sítích, tak nemá fadet, co vydávat za videa, prosím tě.
už moc máš všechny sítě a bude klid. Lásko, klid, já vypnu ten stream, jo? Nemusíš si vysílej. Já to vypnu, ti říkám. Dobře. A ty se přestaň urážet, víš, že to nemám ráda. Ty se přestaň urážet, víš, že to nemám ráda. Ty. To byl ostrý. Slyšíš? Slyšíš? Tak nám dělal nebyl nepříjemnej, ne? Nejsem. On je nepříjemný, Adélo? On je nepříjemný na tebe? Ne, ty jsi nepříjemná na něho. Čeká, že řekne promiň. Já jsem to myslel dobře, lásko. Já myslel dobře, že jsi odpokaš a vrábej se s ním sám. To je ostrý. Chudák, lásek. To řekl jenom vše lidi. Tady ta tručím náhoda poslední dobou je u něho verbální. Jeho nálada? Nikol, děkuju moc, se to vytruží. Jsem si čuchla k tý tvojí tyčince, nějak se mi začíná plnit nos. Jo. A fakt, že jsem nenasála tvýho bacila. Lidi, kdyby se měla nebala i teda tu tyhle, tak nemáte ani co řešit. Lidi, kdyby se měla nebala i teda tu tyhle, tak nemáte ani co řešit. Správně, správně. Děkuju moc za srdce z prstů. Díky moc, skoro 180 000 lajků. Nasala bacil. No tam čo, jsem určitě chytla ten jeho bacil teď do sem. No. Jsem si všichni upla bacila. To ne. Pardon, mě blbě. To je hor. To jsi skrkla. Ale on se prostě poblinkala. To je už dobrou chuť. Jo, tak Sapčo, taky tě zdravím. Vůbec jsem si nevšiml, no to tady lítá hodně, víš co? Já jsem zprášila, jak to bylo. Co? Já mluvím na lidi, ne na tebe. Kámo, to je tak nepříjemný člověk, to jsem ještě neviděl. Maria. Jak si máš na Sapčo? Nemluv na mě vůbec. Když přátáme s Amerkem v ranči. Nechtu. 4 minuty, díky moc. Ježíš, nestar. Já mě nezajímá. Já bych se nemohl sem sám plnit zuby, tak ať si to pošlu ostatní, než abych vám začal nutit a... Adélko, buď v klidu. Jaký ten filtr přeskakuje? Filtr nestíhá. Nebudu v klidu, Péťo, zajde jako. Nebudu v klidu, už je vše vykoj, tady to musím makat z té zlevo žaludku, díky. Pardon, ale je fakt špatně. Ty, to je výživný. Pokud u tohohle videa právě jíte, tak asi to nebyla úplně ta nejchytřejší volba. Můžeš toho nechat. Přestaň, ty vole. Malý dítě, ty vole, fakt. Máš si odbyl teďka jako malý dítě. Adéla říká někomu, že se chová jako malé dítě. Rozmáznu. No, nikdy nesežral, ale rozmázlý vozeč. A minule toho komára nic. Asi. Slyšíš? Jo. Xko, zdravím tě, díky moc za růži. Jak se máš? Ale až nemůžu lidi, fakt, já tohle to nedávám s ním jako. A taky ne. Čas tak snaží ty vole, pak akorát na dva člověka. Nyní, tady. Co? Já jsem něco dělal, věc pěšel rány. A co jsi dělal? Pláčil jsem tady. Tak už radši neříkej to jméno, jsem ani alergická. Do prdele s nějakou myou už taky, ty vole. Tak kdo? Tak je hodně
Nic, zasraná kolegyně. Jo, takhle. Nervy na ní, že bych jí dojela radši na facku do ksichtu. Zasloužila by si potom, jaká na mě byla. Ona byla na tebe jako hnusná. Hodně hnusná a drzá. Škoda, že se nedá zrušit odběr někomu. To je škoda, no. Souhlasím. 186 tisíc lajků, ty jo, my dáme 200 tisíc, ne? Díky lidi. 122 tisíc lajků, díky lidi. A nesplnili jsme ty lachtánky, ale nevadí. Nevadí. Já tam dám jenom jednoho, to bude jednodušší. Dáme jednodušší výzvu. Jedno lachtánka. A už streamujeme, cože, já streamuji 4 hodiny. Mám tě pozdravovat, Ani od kopačky, tady píše. Tak to mě obsoudě taky nezajímá parta stejno. Au. Klasicky. V pohodě. Však v pohodě. A proč jsi tam dával pěstí pro Kristoferány? Když jsem nechci hledat, tak jsem to myslel dobře. Jo, myslel dobře, takže si budeš s tím psát, to je vyšlo na dobře, fakt. Dobrý, ale víš, jaký on je, chápeš to? S tím se nemáš vůbec co psát. Má se mu člověku, jako seš ty vysvětlovat. Prý kopačka se s ním ale nebaví, tady píše. To mi je jedno, ale měl si kesej na mě tenkrát kopačka, takže nečekej, že se s tebou budu bavit. Jasný. A děkuji za ty mušličky, nebo jak se to jmenuje, babičina mušle, nebo se to jmenuje? Babičina mušle? Aspoň někdo normální tady. Já myslím, že pan Pepino taky má aktuálně doma jednu babičinu mušli. Chceš být takhle protivnej, tak si volat nemusí. On je protivnej? Rádkou, hezky, takže... Asi tak jste pokecali s kámoškou. Já si zavolat, až nebudeš protivnej. Jseš na mě protivnej? Napište mi do komentáře. Je na ní protivnej? Píču všichni pes. Jo, že máš jít se kouškem, tady píšu. No? Já vím. No, že on teďka spí. VTF? Všichni píšou, že máš jít vyvenčit Rikouška, ona. Já vím, ale já nejdu, on spí. Arelo, on spí? Nebo se ti nechce? To je velký rozdíl. Chci budit, že jo? Aha, takže ty ho nechceš budit, proto ho nejdeš venčit. Já fakt nevím. Arelo, dej mi toho Rikouška, já už opravdu se na to nemůžu dívat, ty jsi ho nikdy neměla ráda, všechno to je jenom přetvářka pro KVSku a pro patřičné úřady, aby ti ho nesebrali. Jako na 200 tisíc léků, díky. Když spí, tak já ho nechci budit. Děkuju. Riky, chceš čurat? Arelo, ten pes umí mluvit, myslíš, že on ti řekne, ano, Aďo, chci. Ne, ten pes neumí mluvit, on ti nerozumí. A nic. Riky, jdem čura, jdeme ven. Jo, díky moc, 200k, díky. Tak se nechce, asi fakt spí. Napište do komentáře, dámy a pánové, nechám to na vás, klasicky. Hele, prý kopačka, aby jsem odblokovala, že potřebuje s tebou mluvit ohledně Honzy. Já s ním mluvit nebudu a odblokovat taky ne. Už měli kopačko svatý pokoj, díky. Vlastně. A natáčíte se lidi na tom streamu, co chcete, ve to je uprdele, jako. Neumíte nic jiného, tyho, než natáčet můj stream a pak z toho tam dělat hroty. Nic se jiného neumíte. Díky, tady to máte. Teď se natáčíte můj stream, pak to tam zveřejňujete, jste banda idiotů. Musím být sprostá, omlouvám se. Nemusíš být sprostá. Ty chceš být sprostá.
Neřeš ho, já se odblokovávat určitě nebudu. Já jsem to volal mostly, chci udělat s ním videa 2 hodin, tak já to vím. Jo, Anonymous, počkejte, Anonymous to je takovej ten, ne, co je aktuálně v tom, v Red Faceu. Nějaký zápas tam má, ne, s někým. Pačko. Lidi může zavěřit, co leta přišel na stream. Lidi nějaká... Takže za 90 minut mě skončí s tím, co to za hovadinu, prdele. Hezky, tak aspoň máš nějakou tradici. Čtvrteční. Za hovadinu. Díky mom za TikToky, Tamaro. Díky. Netuším. Nebudu to tam psát na stream, kde je 2200 lidí celkem. Tak ale, no, já, se psát, ale já se s ním Láďo psát nechci, víš co? Jo, v pohodě, on jenom tady že psal, ať. A ty to... víš, co chceš, Mara? To nestačí, že kvůli tomu zasrlýmu Amirovi a kvůli to... Kamilko, děkuju moc za růži. Krávě s Příbramem je zlá, to nestačí, do se tady skočila limozice, nebo budete spokojený, do fakt. Vole, už nemůžu. Chyba, co mi to zaspíše, ty vole. Beroušky. Co se děje, au. Adelo, tvoje herecké výkony jsou úplně bombastické. Chválíme. Hollywood čeká. Věříš po lásko, jo? Děkuju za konfety. Ona prostě, já už nemůžu, já už to nedávám, jsem úplně v háji. A za 5 sekund. Děkuju za konfety. Co to jako je za herecký výkon? Ezeris, díky moc, díky moc. Bys normálně mohla hrát v ulici. Jestli máš nějakou klučičí tradici. No, klučičí tradici, ty jaro. Jako někdo má třeba ve čtvrtek zase chodí na to úplně ne, no. Jako já chápu, někdo třeba to, ale nemám. Pustý, že... Nezbu jako tradici. Díky moc. Díky. Ádilo, nebejč. Už je to tady, ty vole. Nevím, má zase hysterický záchvat zvětšíva. Má změny na letu, pošáhá na vole, to je na psychy. Já se poskočím jenom na záchod, jo. Ať mi přestane volat, na breči je úplně v háji a za 2 vteřiny prostě tun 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 tun. Jako co to je? Chápete to někdo? Rozumíte tomu? Já to nechápu. No před chvílí záchvat a najednou je úplně v pohodě. Přesně tak. Před chvílí záchvat a najednou je úplně v pořádku, já to nechápu. Co hora? Najednou je prostě dobrá, najednou je úplně v pořádku. Já fakt nevím. Chápete to? Kam jde? Aha, ona se polila něčím. Aha, ať asi vypal kameru, najdi zpátky. Já fakt nevím. Baruška Šmerdová, co je na mém streamu a píše Honzovi, já ti řeknu jednu věc. Za prvý ten pes je psaný na mě, nikdo mi ho ani Honza vzít nemůže, to je jedna věc.
A za druhý, laskavě se starejte nádheru jedna zasraná sama o sebe. A neplet se do věcí, do kterých ti nic nejde, ty p***a zasraná. Ty vole, cože? Shit. Aďo, v klidu. Nebudu skoro po tom, co mu píšou ty lidi. To je prostě mazec. Ti všem děkuju. Vím, že by se tomu lečovi nebylo No, takže dámy a pánové, napište mi do komentářů, co si o tom myslíte a hlavně mi napište, jestli tahle ta historie se bude opakovat s panem Pepínem, nebo už s ním Adelka bude na věky a budou se mít rádi a budou se spolu milovat. Napište mi, vidíme se u dalšího videa, který už bude normálně doufám z aktuálního tématu.